Ahoj, děti, podíváme se na stranu 4, na úvodní žlutý rámeček. Ten se zabývá body. Pojďme na animaci a zde si to všechno ukážeme. Body obvykle vyznačujeme křížkem. Křížek označený a tady v prostředku to je bod. Dále. Na čáře vyznačujeme body krátkou čarou. Takže čára. Tu překřížíme krátkou čarou zase do křížku a v středu je ten bod. Body jsou vyznačeny i v místech, kde se čáry protínají nebo lomí. Takže tady se čáry protínají a tady je bod. A tady se čára lomí a protíná, takže tady jsou body a tady a tady. Takže protínají nebo lomí. No a na závěr body popisujeme velkými tiskacími písmeny. Ano, písmena se nám ukázala, takže toto je bod A, bod B, bod C, bod D, bod E, bod F. Takže co jsme si teďka ukázali, jak se body vyznačují, kde je najdeme a jak je také popíšeme.